Marek Matějovský dnes vyhlášen hráčem zápasu, ačkoliv do něj zasáhl až ve druhém poločase, ale Marku, motivace vám opravdu nechyběla. Tak motivaci jsme měli všichni samozřejmě, myslím si, že jsme první poločas nehráli úplně špatně, ale dostali jsme góla, samozřejmě chtěli jsme to změnit. Šel jsem tam já o půli a jsme moc šťastní, že se nám to podařilo otočit, protože všichni moc dobře víme, jak špatnou sérii jsme tady měli. A ta hra chytla mnohem lepší ráz. Bral jste si třeba také slovo o poločase v kabině? To vůbec, já jsem se tady rozcvičoval s naším kondičákem, který mi dal do těla, abych byl nachystaný, takže nevím, co se ani v kabině dělo, ale samozřejmě chtěl jsem pomoct na hřišti, ať už slovem nebo výkonem. Do těla vám dal asi dobře. Zeptám se na tu penaltu. Tam jste věděl, jak budete zakončovat, nebo jste ještě sledoval pohyb Flíchena? Tak musím říct, že samozřejmě byly tam nějaké pokusy mě rozhodit. Myslím, že tam byl Talověrov, byl tam Prajzy, zkoušeli na mě, kam to budu kopat a podobně řeči, ale já jsem se soustředil na to, abych byl co nejvíc klidný a proměnil, to se povedlo. Sám jste zmínil tu dlouhou sérii, někdy se mi zdá, jakoby spíše negativně srážela právě mužstva, když jsou v takhle dlouhém kolotoči proher třeba někde u vás, jakoby to působilo naopak. Tak člověk si to nechce připouštět. Já musím říct, že už jsem tady nějakou dobu a vím, že vždycky, když jsme se měli, jak jsme se o tom bavili, stále se to nevedlo prolomit a jsme moc šťastní, že se to povedlo dneska a myslím si, že i po slušném výkonu. Gratuluju a děkuju. Děkuju, mějte se hezky.